Takže zaprvé zastupitelé rozhodnou, kolik procent z rozpočtu bude ta participativní část, ano? Sí, siempre. Antes de empezar, yo quiero saber cuánto dinero hay. Předtím vlastně, než to celé začne, tak musím vědět, s kolika penězí mám počítat a to právě rozhodují zastupitelé. Zastupitelé, a je to někdy víc než 10%, třeba 50%? Sí, en Brasil. Třeba například v Brazílii. En Brasil, ale si En Brasil hay algunos países que llegan casi al 100%. Porque allí los trabajadores del ayuntamiento no son fijos, pueden ir a la calle. Takže v Brazílii tam Brazílie je federativní republika, takže tam jsou některé ty státy, ve kterých to dosahuje až 100% ten participativní rozpočet. Protože oni vlastně nemají jak kdyby fixní zaměstnance radnice. Pero entendemos un proceso complicado y pensamos que ir de menos a más. Jo, a aprender. Je třeba mít na paměti, že to nejde, že to je opravdu velmi pomalý proces, který nejde jenom tak najednou na lusknutí prstu. Takže se asi raději přesuneme do Evropy. Jak to vypadá? A teď bych se chtěla zeptat. A pravidla, takže zastupitelé určí, že participativní část bude 10%. Sí, el alcalde. Tak určí, odhlasuje. Ano, odhlasuje to. V neděli se sejde v místní samoobsluze určitá komunita lidí, kdo jde okolo, a rozhodnutí se přijímá prostou většinou přítomných. Ano? Můžete pomalej trošku. Jo, takže sejdou se v samou... Sejdou se prostě, určí se termín, vyhlásí se místním rozhlasem, že se bude rozhodovat o těch penězích, o těch 10%. Nevymyslíte zastupitele, anebo... Už tu komunitu, která o tom... Ti lidé, občané, předpokládám, že to jsou občané. Ale můžou to být občané úplně jiného města. Kdo jde okolo? Ano. Asambleas abiertas a todo el mundo. Jo, je to vlastně takový otevřený proces. Otevřený proces. Ano. Demokracia participativa. Una persona, un voto. Ano. Takže dá se říct, přeneseno z veřejné mluvy, je to prostá většina potom rozhoduje o tom, co se přijme. A soutěží tam nějaké návrhy mezi sebou, jak rozdělit. Ano. Pero hay varias fases. Por ejemplo, hoy una asamblea. Decidimos todos aquí gastar el dinero de Reno para irnos de viaje. Oba dva vás testil. No, možná nechme teda dopovědět teďka jakoby reakci a možná potom je lepší to formulovat vyloženě jako otázku, aby se usnadnil ten překlad, protože ten komentář, že když neví paní, kam míříte jako ve závěru, tak se to špatně překládá, takže teď necháme reagovat a potom když tak další otázky. Hay dos fases. Normalmente en una asamblea normálně na tom shromáždění puede haber cierto peligro. Může být takový trošku risk. Es decir, yo traigo a mis amigos. Já tam přijdu se svýma kamarádama. Y propongo una propuesta. A navrhnu nějaký. Que solo nos beneficia a nosotros. Který v podstatě
mal, nebo jakože který prospěje jen nám, té naší skupině. Por eso todas las propuestas, aunque esta salga votada aquí, va a una segunda fase. Takže a právě proto, aby se to vlastně jsme se tomu vyhli tady tomuhle tomu, tak to tady tyhle ty návrhy, které projdou tu první fázi, jdou do fáze druhé. En esa segunda fase, v té druhé fázi, se le aplican unos criterios. Se tam aplikují různá kritéria. A to jsou kritéria, de justicia distributiva. Ta komunita si řekne, nebo to jsou kritéria třeba y města, nebo koho? La gente que hace el autorreglamento. La gente del pueblo. Ano, to jsou ti v podstatě ti, co si to odhlasovali, tak která ta kritéria vlastně, aby to odpovídalo tomu návrhu. Por ejemplo, aquí cinco criterios. My máme tam vlastně pět kritérií. On vám je hnedka ukáže, že tam máme. Aquí están las 30 propuestas. A tady je 30 návrhů. Cada propuesta tiene el precio que vale. La gente necesita saber qué valen las cosas. Každý pro animály. Takže každý ten návrh musí mít svůj rozpočet a například tady je útulek pro psy. A la hora de votar, tu votas en función de 5 criterios. Tak a vlastně když se o tom hlasuje, tak tam je 5 kritérií. Que contribuya a satisfacer necesidades básicas de la población. Takže jestli to vlastně splňuje nějaké to uspokojení základních potřeb. Puntúas entre 1, 2, 3 y 4. 1 poco. Vlastně můžete, tam jsou 4 známky, když je v podstatě, každé to kritérium to musí splňovat a jsou tam 4 známky, kterými to můžete ohodnotit. Jednička, jednička je vlastně málo uspokojující a 4 je velmi uspokojující. Segundo criterio, te ayuda a reducir la desigualdad social, lucha contra la pobreza. Takže to druhé kritérium, že musí v podstatě, aby neprohlubovala nějaké sociální rozdíly. Tercero, medio ambiente. Třetí je, jestli pomáhá životnímu prostředí, nebo jestli prospěšné pro životní prostředí. Cuarto, cuánta gente se beneficia. Čtvrté kritérium je založeno na tom, kolik lidí z toho bude mít prospěch, nebo kolika lidem to bude užitečné. Y por último, quinto, que no existan ya inversiones sobre este tema. Inversiones, que no exista nada. Je to důležité, aby předtím už v podstatě nebyla žádná investice, která už probíhá. Nějaký projekt, který už vlastně probíhá. Aby to nebylo to stejné. Las 30 propuestas pasan estos criterios. Těchto 30 vlastně návrhů prošlo. La gente vota. Lidé hlasují. Y salen las propuestas hasta que se gaste todo el dinero, los 400.000 euros. A vlastně hlasuje a v podstatě můžou navrhovat až do té doby, než se vyčerpá těch 400 tisíc euro, co na to mají určené. Con este proceso se evita que haya trampas. S tímto procesem se vlastně v podstatě se vyvarujeme toho, aby jsme nějak naletěli. Es decir, que yo no me puedo llevar todo el dinero. Že v podstatě já si nemůžu vzít všechny ty peníze sám. Jo, že když existuje ten projekt, takže v podstatě musí to být velmi transparentní. A teď bych se ještě chtěla zeptat, že určitě takový psí útulek má potom v těch dalších letech, kdy už se to netýká toho rozpočtu v tom, na ten projekt přímo, nějakou režii. Z čeho ty peníze na tu režii jdou? Logicamente, las inversiones necesitan un coste. Vlastně ty investice jsou potom na další dobu. Algunas propuestas las asume el ayuntamiento. Las hace el ayuntamiento, gestiona. Takže některé ty investice spravuje, nebo většinu těch investic spravuje ta radnice. Otras propuestas las asume las asociaciones. Potom další ty investice spravují různé asociace. Takže jestli budete mít ještě potom nějaký dotaz, tak má na vás celý den. Tak další dotaz je, ano, kdo ještě? Já jsem nalazil jeden rozpor, tak bych chtěl vysvětlit. Po to AGS se participativní rozpočet zaváděl vlastně při krizi veřejných financí. Ve Španělsku se naopak ty participativní rozpočty redukovaly. V čem je rozdíl? Po to ale, kde vlastně se participativní rozpočet zaváděl ve chvíli, kdy byla tam krize těch veřejných financí.
Ve Španělsku naopak se ty participativní rozpočty redukovaly. Jako v čem je ten rozdíl? Muy sencillo. La mayoría de experiencias en España son inversiones. Takže je to velmi jednoduché, protože ta většina vlastně la mayoría de experiencias presupuestos participativos. Takže v podstatě většina těch participativních ten větší podíl toho participativního rozpočtu do investic. Es decir, en España hay poco dinero para en este momento hacer inversiones. Takže vlastně v tomto momentě je opravdu nemáme peníze na to, aby jsme dělali investice. Pagar trabajadores? A musíme zaplatit lidi. Y servicios básicos. A nějaké základní služby. Aunque es interesante lo de Porto Alegre. A je to samozřejmě zajímavé ten vývoj v Porto Alegre. Nosotros decimos eso. Aunque haya poco dinero, es importante que la gente lo decida. My vlastně volíme tu cestu, že je velmi důležité, i když nejsou peníze, nebo i když je málo, velmi málo peněz, tak aby o tom lidé rozhodovali, i o těch málo penězích. Pero muchos políticos justifican la crisis para no hacer presupuestos participativos. Ale mnoho politiků vlastně říká opak, že v podstatě když je ekonomická krize, tak není prostor na ty participativní rozpočty. Ještě někdo? Mě by zajímalo, jaká byla vlastně jaká úvodní událost, která vlastně začala to participativní rozhodování o rozpočtech. Ono ta politika. Hay algunos partidos políticos en España y gente de esos partidos que apuesta por estos procesos. Takže to byla vlastně nějaká politická vlastně dobrovolnost, že oni s tím začali. Normalmente partidos de a la izquierda. Normálně levicové vlastně některá část levicových stran s tím začala, že začali v podstatě prosazovat ty participativní rozpočty. Pero incluso ni siquiera partido de izquierda, gente dentro de esos partidos. A nejenom vlastně ti voliči těch levicových stran, ale přímo ti politici. Por ejemplo, yo fui concejal en un pueblo. Třeba já jsem byl zastupitel na radnici. Y discutía mucho con mi compañero, concejal de Hacienda. A velmi jsem diskutoval právě, nebo velmi jsem se ano, diskutoval s jedním vlastně kolegou. No, quería en estas cosas. Nebo s více kolegy, protože oni nechtěli tady tyhle ty participativní rozpočty. Pero es importante en España que colaboramos gente y ayuntamientos para impulsar estos procesos. Ale je velmi důležité, aby vlastně aby ti radní nebo aby ti zastupitelé mluvili s těmi občany. Por ejemplo, el año pasado. Například minulý rok. Hicimos un encuentro ayuntamientos de España y Portugal. Jsme vlastně organizovali setkání radnice ze Španělska a Portugalska. Nos invitaremos el próximo marzo. Příští březen je přivítáme u nás. Al segundo encuentro España-Portugal de presupuestos participativos. A bude to vlastně druhý nějaké druhé zhromaždění o nebo druhé jednání o těch participativních rozpočtech jednání o těch participativních rozpočtech vlastně mezi Španělskem ve Španělsku. Vendrá gente de América Latina y África. Participantes. Takže budou tam také lidi samozřejmě z Latinské Ameriky i z Afriky. Y también de Francia e Italia. Z Francie a z Itálie také. Y nos encantaría que gente de Centro Europa también acudiera. A velmi by nás potěšilo, kdyby lidé ze střední Evropy také přijeli. Tak ještě dáme pár dotazů, tak třeba dva. Já bych teda ještě se představila, protože jsem to na začátku nestihla. Já se jmenuji Ivana Fajnerová, jsem starostkou městské části Brno-Jundrov. Brno-Jundrov je městská část, která má asi zhruba 4 dny, něco malinko přes 4 000 obyvatel, takže
dá se říct, že patříme k nějaké té menší, jakoby menší obecní. Já bych chtěla jenom se zeptat, nebo jestli jsem to dobře pochopila, trošku jsem chtěla právě navázat na co se tady ptala paní. Je třeba si uvědomit, že teda správcem rozpočtu, toho veřejného rozpočtu je stejně je ta rada městské části, nebo vlastně ta rada, jakoby ti zastupitelé, jsou správci rozpočtu. To znamená ale, že... No jo, on to ještě směruje k dotazu. My jsme za něj samozřejmě zodpovědní, za ten rozpočet. Proto musí zastupitel rozhodnout o té částce, kterou uvolní do toho participativního rozpočtu. Ale ty pravidla o tom, jakým způsobem budeme vybírat, co nastavujeme my. Je to tak? Jakože o tom, že je třeba těch návrhů, nebo tak? Ano, o tom, jakým způsobem, o těch kritériích a tak dále, protože to je nějaký proces, že jo? Takže to byl dotaz, kdo teda nastavuje ta pravidla o výběru. Conjuntamente, tú ves. Sí. Hay asesoramiento técnico de los ayuntamientos. Asesorar, explicar ayuntamiento o otros ayuntamientos explican a la gente cómo se hace. Je v podstatě oni vlastně ti zastupitelé, zastupitelé nějak vlastně vysvětlují, nebo jo, vysvětlují těm občanům v podstatě, jak to funguje a poté se dohodnou nějaké pravidla. Pero en última instancia decide la gente. Ale vlastně na tom, ta poslední vlastně instance jsou ti občané, kteří o tom rozhodnou. Es un trabajo de pedagogía política, aprendan también. Jo, je to vlastně, že oni se v podstatě neučí takhle tomu nějakému politickému procesu, že ta radnice jim to v podstatě vysvětlí, jak mají ty pravidla fungovat, nemají fungovat a poté v podstatě na tom potom v podstatě na tom pracují s těmi lidmi, s těmi přímo s těmi občany. Takže ta radnice stejně musí teda ale něco nastavit, o čem se potom diskutuje. Tam je to, že propone i propone los criterios y luego to procesa, ¿no? ¿Quién lo propone, los criterios? Normalmente se hacen unas jornadas, como esto. Oni dělají v podstatě takové shromáždění, jako jsou tady, ta radnice s těmi občany. Yo os cuento cómo se hace en otros sitios. Yo os cuento cómo hago yo mis criterios. Takže on vám teďka vysvětlí v podstatě, jak se dělají si kritéria. Pero la gente de Brno decide cuáles son sus criterios. Ale občané Brna potom nám řeknou, jak by to udělali oni. El ayuntamiento se lo pone dos condiciones. Takže vlastně ta radnice má jen dvě podmínky základní. Incluso tres. Primera, ¿cuánto dinero hay? Takže nejprve, kolik peněz na to je? Segunda, participación universal. Una persona, un voto. Že vlastně jeden občan, jeden hlas. En algunos sitios solo quieren participar asociaciones, no quieren que participe gente sin asociar. Na některých místech to funguje tak, že chtějí jen, aby tam se zúčastnili nebo aby se podílali asociace a ne občané jako na hlavu. Y tercera condición, que para nosotros es importante, vinculante, lo que la gente decida, el ayuntamiento lo hace. A ta třetí kritérium je takové, že v podstatě tím, že to není zavedeno v zákoně, tak oni musí, tak je to v podstatě jenom na způsob závazku, že ta radnice to v podstatě slíbí, ale tímto vlastně to taky podporuje v podstatě ty občany, aby se nějak podíleli, že když to teda slíbí, zaváže se k tomu, že ta radnice, že to udělá v podstatě potom. Por ejemplo. Například. En las propuestas del último año que hemos visto. Takže třeba, jak jsme viděli na těch návrzích z minulého roku. Con el cambio de gobierno. S tím, jak se změnila vláda. No se hicieron. No,
No se ejecutaron. Nás v podstatě zrušili ten participativní rozpočet. Eso es muy peligroso. To je docela nebezpečné. Porque la gente se desmotiva, no participa más. Proto vlastně ta ti občané o to ztratili zájem a už se nemohou vlastně podílet, nepodílejí se. Sienten que le han hecho perder tiempo. Proto v podstatě oni, když se jenom účastní a nemohou o ničem rozhodnout, tak je to pro ně ztráta času. Pero es un riesgo que se corre. A je to v podstatě to nevyhnutelné. No, no es fácil impulsar estos procesos. Není to jednoduché v podstatě dát nebo jakože přesvědčit ty lidi, aby tam šli. Ayer yo venía pensando en el tren. Včera jsem si ve vlaku přemýšlela. Si las mujeres habéis conseguido el voto en el siglo XX. Když ženy vlastně dostali hlasovací právo v 20. století. Y cuando uno lo piensa es increíble tanto tiempo. A ani když si to v podstatě neuvědomuje, tak už je to tolik let. ¿Cuánto tiempo nos costará conseguir una democracia más participativa? Tak kolik vlastně kolik let nám bude trvat uvědomit si, nebo kolik let nám bude trvat zavést tady tohleto právo volit na těch participativních rozpočtech. Pero eso es el camino. A je to v podstatě na cestě, jo? Že je to velmi pomalý proces. Tak poslední dotaz teda v tomto bloku. Tak předpokládám, že každá ta organizace nebo skupina tam přijde s nějakým návrhem, který už má určitý rozpočet nebo ví, kolik bude stát. Yo no soy vecino, yo no tengo por qué saber qué vale hacer un edificio. Jo, já jsem v podstatě jenom jako občan, který jakože má ten návrh, ale nevím, kolik to bude stát. Estas propuestas que hemos visto, tyhle návrhy, které jsme viděli, se envían al ayuntamiento. Oni posílají na radnici. El ayuntamiento dice cuánto vale y si técnicamente es legal y viable. Vlastně a radnice potom musí říct teprve, jestli je to vůbec proveditelné. Después se devuelve a la gente. A potom se to vlastně vrátí na to zhromaždění. Y la gente aprende. A tímto vlastně se ti lidé také učí vlastně kolik všechno stojí peněz tady tyhle ty věci, aby o tom byli víc informovaní. Como bien sabe la alcaldesa, como bien sabe ella, las cosas cuestan mucho dinero. Jak určitě víte, tak zrovna vy, tak všechno stojí velmi mnoho peněz. Y el dinero es limitado. Máme omezený rozpočet. No, naše společnost je dost charakteristická takovou, že je antagonistická, jako je tady různých skupin a lidi si závidí a neustále prblají a stěžují. No, a jestli se tam stalo ve Španělsku někdy, že tak, jak o těch penězích nakonec bylo rozhodnuto a co bylo postaveno, jestli s tím třeba určitá část lidí nebyla spokojená. Jestli to bylo vždycky ke spokojenosti, to znamená, tady byl ten jeden bod, aby to neprohlubovalo přesně. Las experiencias que comentamos, la mayoría de la gente sale muy contenta. Takže vlastně ve většině těch případů, na které jsme se tady dívali, tak to bylo velké, že jsou s tím většina lidí velmi spokojení. ¿Qué persona está en contra de un centro para jóvenes, un centro para personas enfermas de Alzheimer? Třeba tam jsou, v podstatě tam se vybudovala centra pro mladé anebo pro postižené Alzheimerovou chorobou. In última instancia? Si fuera así, jestli by to tak bylo, el próximo año acude y participa.
nebo když v podstatě, když je to takhle, když se to takto nastaví, tak v podstatě ti lidé, jim se to líbí třeba a příští rok, nebo to další, příští rok vlastně přijde a bude se na tom podílet. Logicamente, no todo el mundo siempre sale contento. Samozřejmě, že nemůžeme se nikdy zavděčit všem. Por ejemplo, en Sevilla. Například v Sevilli. Está hace poco la ciudad de Europa más grande que hacía presupuestos participativos. Která byla v podstatě donedávna největším městem s těmi participativními rozpočty. La propuesta más famosa de presupuestos participativos. La propuesta más importante, carril bici, para bicicletas. Jo, takže to vlastně jedna z těch nejznámějších projektů té participativního rozpočtu cyklistické stezky. Por toda la ciudad. Vlastně celým městem, aby se omezila bicicleta. Se pasó de un 3% a un 10%. Vlastně zvýšili, ze 3% na 10% v podstatě lidí, co jezdí po městě na kole, aby se nějak zmenšila to motorová doprava. Cambió radicalmente la concepción de la ciudad. A takhle to změnilo také ráz toho města. A no todo el mundo no le gusta, pero. Samozřejmě, že ne všem se to líbí. Pero ahora Sevilla parece una ciudad europea. Ale teď už to vypadá, že v podstatě Sevilla nebo Sevilla, že Sevilla je vlastně víc evropská nebo evropské město.